Grafický cyklus Vášeň a vina z tvorby Pabla Picassa zavítal do Prahy. Soubor 100 grafických tisků zobrazuje hlavně umělcovi erotické a umělecké posedlosti. Organizátoři výstavy navíc Picassovu tvorbu ze 30. let minulého století považují za autorův deník. Grafika z 30. let je u Pabla Picassa nejvíce ceněná, protože odborníci tvrdí, že Pablo Picasso tehdy prožíval, řekněme, citově obtížné životní období, rozváděl se a současně vstupoval do nového vztahu. A všechny tyto pocity, jeho lásky, jeho emoce, jeho vášeň se právě promítla v jeho díle. Grafické listy v muzeu Campa tak pravděpodobně odrážejí vnitřní i životní citový svět Pabla Picassa. Návštěvníci navíc právě díky tomuto souboru mohou shlédnout průřez celé jeho tvorby. Tento soubor je unikátní tím, že Pablo Picasso zde ještě tvoří v duchu kubismu, doznívajícího kubismu, ale také přechází k takovému klasickému stvárnění figury. To znamená, na obrázcích, které zde u nás uvidíte, uvidíte muže, ženy, různé stvárnění řecké mytologie. Ve dvou místnostech muzea je tak rozprostřena stovka grafických rytin. Při takovém počtu ale nelze určit jednu jednotící linii tohoto souboru. Všechny rytiny spojují emoce, láska a vášeň. To jsou prvky, které obrazy dávají dohromady. Grafický cyklus do Pražského muzea cestoval až z Muzea královny Sofie v Madridu. Pro nás je velkou ctí, že relativně malému muzeu, jako je muzeu Campa, se podařilo zapůjčit takto velký soubor, celý soubor grafických listů z světově známého muzea. To je pro českou kulturu určitě dobře, že vozíme do Prahy umělecká díla z celého světa a Pražané se tak u nás mohou podívat na umělecká díla, za kterými by jinak museli putovat do Madridu, do Vídně, do Londýna anebo do Paříže. Mezinárodní výstava intimní grafické série od Pabla Picassa bude pro návštěvníky přístupná až do 20. ledna.